Nazdar, psychopati. Téhož dne? Byli jsme zabijati, roček jde. Spinkati. Dobrou noc a já jdu plavati. Nicméně morning. 4.30 wake up. Jeden čudíček. Káves a posléze se pojedeme podívat za Librosičkem. A no a zřejmě i za Maruškou. Zda tedy mi třeba nebudou s Robem čekati. Little. Píplosáka. No a uvidíme, tedy mi zda Parmič s Klárkou jsou v karavánku a nebudou čekat také malého píplosáka. Co si o to myslíš, Rčinku? Já jdu plavat. Zavtra Dallas. 4.30 a... Jak je venku? Ano, Rčinku. Nice. Paráda. To znamená káves. Dám si nějaký doplňko, samozřejmě z Nutrition Shopu, to je jasný. Vezmu si batinky od Barona, Biehos, potom Proteinos, no a potom se pojedeme podívat tedy mi za Librosičkem a Maličkým, jak to tam vypadá, jak se vyspinkala Klárka s aktuálně teda s Parmou. No a případně ještě, zda nebude malý plaváček, Maruška, čekat ti s Robem. Opět jsem konzervován jak losos, dědečka, říbečka. Jo lidé, já to tady prostě miluju. Tak Rčinku, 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 co si to myslíš? Dallas! Nech se masa klidně ochladilo, jak se vypršilo. Ale já se klasicky zařil Biehosem. Opět je san. Můžeme zavolat Norrisovi. Čus, prosím tě, všechno v pohodě? Jo. Ale a ty půjdeš pěšky nebo jak půjdeš domů? Nebo pojedeš něčím? Jo. A... Jo. Já nevím, možná bych se třeba ještě nějakou stavil, já teď jedu z Hrádku, udělám nějaký možná nákup. Ne, myslím toho, víš, jakože k tomu bych se stavil třeba v rychlosti. Nepůjdeš hnedka spát, protože já půjdu teď Librosovi udělat nějaký nákup rovnou. Zkontroluji, jestli tam spí, kdo tam spí, jak to je rozflákaný. A pak bych se třeba na vteřinku stavil. Jo. Jo, tak to já bych se třeba stavil, já nevím, za hočku nebo tak, jo. Jo, tak jo. Čus, je bingos, čus, kámo, čus. Tak, Jusole, slyšeli jste, všechno je na pohodost. Možná tam bude Maruška s Robem. No, asi nebudou trpit malé robátko. to znamená, slyšeli jste. Udělám rovnou Librosičkovi a nákupost, protože potřebuji koupit ještě Lučinkovi kuřátko a nějaký svoje, jako abych něco mohl tak jíst.
tu a tam sašence, ženě, to znamená, že já to udělám už rovnou, koupím klasické šestku Vajnosu, prostě tabák, jídlo tam včera docela měl dost, takže jestli třeba nějakou hotovku mu koupím, nevím, to všechno myslím, protože a poněvadž, když se tam je Klárka a Parmíč, zřejmě, nebo si říká, nebyl mít nic, a pokud by něco měl, tak odpoledne určitě nic, to znamená, proto udělám to všechno takhle morning. Plus. To je vidět. Škodovský. Škodovkářský. Skvělé triko. Jsem konzervován jako losos. Dědečka Říbečka. Můj nejsilnější zážitek. Silnější možná než ranní běh. Teď mě přes cestu tady vzádu, jak je tam ten les, přeběhl mája a měl dvě malé májata. Já jsem konzervován. Tyjo, a bylo to fakt rychlost, že jsem to nestačil natočit. Opět Pipo se zvedá větor, začíná být chladno, nevadí. Nicméně, na ročníku koupil jsem šestku Vajnosu a svíčkovou, což stálo 258, tabák a dvě papírky 167. Jo? Takže já teda vezmu jenom tu hotovku. Ročníku, ty máš kuřátko. No a pokud budeš chtít tabáko nebo Vajnos, tak se vrátím do auta. Pokud ne, tak prostě to má u mě. Jo? Los. Herci. Sanitka, hasiči, nic takového. Takže to je vynikající. Zjevně herci. Také morning už byly na posu. Jo? Čus, kam jdete? Kam jdete? Kam jdete? Kde jste byli, čus? Čus, kde jste byli? Užovku, no. Kde jste byli? Zdravíme, herce. Na nákupu? Máme všechno v pohodě? Všechno v pohodě? Jo. Monča spí, Monča ještě spí? Monča, Jarča, čiš. Spí, jo. Perfektní. Sám si tam, ale jsem rád, že máš... Jo, tak já vás si pak navštívím, jo. Kolik to stalo? On mi to dal strejc, takže jenom nějaký mu dám nějakou flašku naštěstí, no. Dostane... Ne, to nám bude lepší jako... Nemám, kámo, nemám. A proč jste se nekoupili, když máte tolik Vajnosů? Vy jste se nekoupili? Rokinek, no, já jdu z Rádku, no. Jo, ale tak čau mládeži. Tak už tam je full verze herců. Jarča Monča spí. Chápeš to? Já vím, že si jenom dát jenom to, jenom jídlo. Než dojdou. Když jsem učil s tím maso, to bylo. Ještě mi taky půjdou jak zpomalený filmy. Počkej, hlavně Vajnos. A já tady ještě tady mám kamelky, který jsem měl na Paranovi. Sleduj to. Já vlastně mu koupil Alešos. Já jsem si měl půjdu. Zkusíme zbudit Monču. Ne, vydrž. Hele! Ne, v pohodě. Něco jsem pro vás našel a jdu s váma se podívat. Co jsem pro vás našel? Čo, cigarety. Počkej, ne, jak se to dělá? Počkej, zvedni čepici. Čepici zvedni. Jo. Tak dej si tam to, dej si to tam. Dej si čepici. Čepici, jo. Tak, víš, jak to bylo ty, tři veteráni? Tak. Kabelky. Zvedni čepici. Má? Dej zvedni čepici. Já. Zvedni. No. Jo. Ještě. Takže to váha. Já jsem film, ne? Tak si to rozdělte, jo? Jo, my tak, to rozdělte. Já jdu s váma, pojďte, já jdu s váma. Co? Nebolí to není pro nás? Není žádný, není, bohužel. Není. Škodovka, není, no. To je pro nebo dostavíš, jako z důchodu.
120. Dneska máte cíga. Co? No, děkujeme. Jo. Děkujeme. Tak. Aspoň lepší než nic, ne? No, ne. Já zase cílu, já měl asi nějakou srandu, ne? Samozřejmě. Nějakou srandu. Tak, a prosím tě, Karlosku, co Mojča? Dobrý? Jo. Nesmrdí? Ne. Nekecej. Ne, nesmrdí. Já jí mám rád. Pondělok uberem do nemocnice. A myslím, že ona půjde? Jo, už řekl včera, že půjde. Mě to řekl stokrát, kámo. Stokrát! Řekl, že půjde, a pak řekl, že půjde, kámo. Stokrát, ty jsi tam u toho byl, ne? Přišel na smrt mamičky, stokrát mi řekl, kámo. No? Ptá se se mnou, víte co? Ne. Ptá se se mnou o flašku. Stavíme? Já jdu. Já nepiju, ale pak já jdu. Dobro, tak o flašku, okej. V pondělí, takže to znamená, že... Zítra. Kolik tam jdete? Kolik? Normálně tam je o 8 ráno. Jo? Takže třeba když přijdu kolem desátky, tak už bude jo. Nemocnici. Jo? Nemocnici. Dobro. Jakou budeš číst tak flašku, abych hnedka viděl? Jakou? Ruma. Dobro, tak dáme pak mi takový štět Ruma. Já pak tam byl ještě majsterosovi. Majsteros má dneska to má rok, no. Aloši, je to pravda, že... Dneska to je rok. Já jsem to zapalil včera, ještě pak něco řeknu. Je to pravda, že on to tam rozsekal, Lukáš? Jo, no, obrovský. Jo? Já jsem ještě nebyl, já jsem včera ulibol. Obrovský rozsekaný. Možná tam dneska tam asi bude ta Klárka s panovičem, včera tam šli asi spát, já jsem říkal, že tam spolu to už je, no. Je to rozsekaný, úplně vyrvaný ty dveře, všechno vyrvaný. Já jsem se tam byl, takže jako jsme chvíli pokecali, no. Jsem si říkal, ušli, že jsem mluvil v práci, Jojoj. Ty jsi byl v práci? Ne, Jojoj jsem mluvil v práci. Ty jsi nás práci, George Soy? No. A on bude pracovat? No, dneska se má ukázat, tak uvidíme. Včera jsem bral pane Vyšemu peněženku. No? Komu? Nebu, počkej. Já jsem mu zabral a pobyl jsem za pane Vyšemu dva razy. No tak to mu to hlídá, ty Rosio. No, přišla mě barva nějaká akrylová, já teď to mám od Zlatko z Karlových Varů. No, nějaká mám... akrylová, proto nastříkám na ten kříž. Jasně. Tři vrsty nebo čtyři. A prej to bude počkej, poslouchej. Ten, co máš ten železnej? No. A prej, když to tam nastříkám, tak to bude v noci svítit. Vedne to bude být nějakou, a v noci nějakou září. Pozvolu. Slyšeli jste to? Pozvolu. No. Tak já pak tam ještě pojedu to odpoledne a pak večer se propojí, jak to bude stříkat. Svítit, no. Ten zbytek toho spruhu by se nám dal, když se nastříkáme ty káry s tím. No, můžeme, no. Můžeme. Jo. Prej, normálně to bude. Vedne jakoby svítit zář a v noci jako fosforově. No, fosfor, no jasně. No, ty to znáš, co to je? Je to nějaký sprej s kyslým. Je to jako latex, ale... Akryl. Máš no, nějaký akryl nebo to? Akryl, ale máš toto, že máš tou fosforu. A my to říkám v pátek, já říkám, co to je za sprej. A dneska koukám na fanpage a Kuře mi píše, přišlo ti to. A já jo, a tam nebyl žádný dopis, takže ještě mi to napsal. Z Karlových Varů nějaký Zlatko. Zlatý sprej. Ty jo, tak mu to nastříkám a bude tam prostě svítit. To bude jo. No. Ale to musíš příklad ty kary odmastit, prebrusit a bežma. Nemusíš? Musíš. To bylo tři rádré. A to bylo naštříkáš, ne? A on říkal, že dej na to třeba tři vrstvy, víš, jako že víc, takže to chytne. To chytne, to chytne, tak. A dobrý to, Carlos, Monča? Pohyby, sex, dobrý. Jo, dobrý. Dobrá, jo. On nedává zabrat. Dáváš si zabrat? Jo. A dobrá, jo. Jo. Byl v troubě. Byl v troubě. Aleši, jemu to stačí, byl v troubě. Byl v troubě. Jo. A dobrý, jo. Dobrý. Jo. Ty jo. Jo, Karlosku, ty jen špecky. Kosel byl v troubě. Aby nebyl malý Karlosek. Krásně. Malý Karlosek, ty vole, mě zabijíte. Teď tam jel. Jo, tam? Jo. Jo, hele. Už zvem víno, že chce, Munča. Víno nemáme. Nemáme nic. Vodu a jedlo. Máš tady cigarety. Dobré ráno, Jarčo. Dobré ráno. Jarčo. Dobré ráno! Máme tady návštěvu! Dobré ráno! Dobrý ven! Dobré ráno, Mončo! Koupil jsem vám cigarety! Pojď! Teď jsem dal cigarety Kamelky pro všechny! Jak jsi vyspinkala? Ten karavan je úplně cukru rozflákaný. Neudělal to Libor nahodou? Luky to udělal s tou Pavlínou. On je vyházený, prosím tě, Libor i prostě ten stoleček, bombu a ten hajzle převrácený, všichni rozflákaný. Až tady byli normální. No a tam ne. Máme cigarety. Cigarety jsem vám tam jako by dal, jo?
Já jdu z Hrádku. A prosím tě. Pojď. Jsi pantofle, promiň. Jo, teď jo. Jo. Jak jsi vyspala tady, je to dobrý? Jo. Lepší jo. Ty jsi tam nějak zamotala, Mončo. Ty jsi v dírce zamotaná. Jo. Tak já se jo, vražím. Výborně. Pak jdeme svatbu? No. Bude svatba, no. Mončo? Pomož to svý nevěstě. Chceš pomoct? Ne. Pojď do nohy, zabera ty nožičky. Ne, já, Monča. Tak. Aleši, v ohol se vyvážím. No jo, tak nestíhám, kámo, nic. Aleši, slyšíš? Ano. My se stěhujeme po ten důkazím, kde. Jo, tak interně, interně, protože, aby se to někdo viděl. Aby to nikomu... Jo, jo. Já si si co? Tu. Cigaretu chceš, nebo co? Já jsem dal pro všechny teď, no. Já ti dám cigaretu. Pro všechny. Čuráka, ne? To až potom. Málo, málo. Já jsem ho nahrát, málo. Já vím, až jdu zapalit. Pro všechny to je. Pro všechny. Ne, dohromady. Tak kolik vás, jak se to rozpočítejte? Raz, dva, tři, čtyři, my jsme vraci. A já si tady to božíme. Jo, teď jo. Jak se spí ještě? Ona už se oblíká, ona ještě byla vyzvočená. Jo, vy jste taky tam dělali pohyby. Tak, já jdu ještě to, Libornost jsem koupil nějaký jídlo, víš, jenom jídlo jsem koupil svíčkou a jdu. Tak si však stavím to, ještě nastříkám tomu křížek, mají se narostovit nějakou speciální, jak bylo. Mončo, ty jsi nějaká, to, mokrá? No to byla, co? A já budu někde ještě odpoledne, víš, odpoledne. Jo? Tak já si tak zámocím, že tady odpoledne. Jo. A pak vám tady nastříkám kočárky, nebo co chcete? My jak kočárky, vole. Kárky nastříkat chcete? No. To vám budou svítit, to vám budou svítit, ale nevadí. V noci vám budou svítit. To nevadí. Tak tady to jako by to, držadla. To ne. Nastříkáme to, dobře. To je jejich, co? Tak já se... Tady se odpoledne nastříkáme to, jo? To jsme koupili od Parmičák. No kde to je? Aleši, ten předek je úplně vyrvaný, všechny ty dveře jsou vyrvaný, kamínka, všechno bylo vyházený, ten záchod převrácený, Liborosovi vyházený stoleček, bomba s vařičem vyhozený, to jsem uklidil, židle vyhozený, rozflákaný všechno. Všechno rozflákaný. To Lukáša, čo ho nepreprskáš? Prečo? Neboj se, že potkám. Dobré, ano, já vím. Já mu dám jenom pusu. Ale! Pomůže to? Pomůže to nějak? Ne. Tomu debilovi? Ne. Možná jste byli dělat větší zlo. Dement. Kdybyste to viděl, jak by tam chrápou v tom nahoře toho skotu, to je takový doupě hnusný, otvorný. Já vím, kde bývají. A on se bude strašně mstít, on ještě bude se dělat zlo, já nevím, co s ním. A vidíš to, když jsme pan Vida se mnou, tak jsem dělal líp s ním, vole. Bylo tady s tebou? Aleši. Pan Vida byla se mnou s tím měsíce. Aleši, víš, co je problém? On si dá, počkej. No? On si dá Subotex, dá si pilule. Dáš si trávu. Je úplně vyřízený. A ještě ten Toulen. A dovidenia. Tak to bolí včera. A tady jsme dělali, jo? Tady nic. Ne, počkej. Oni mu Parma mu zobral peňaženku a chcel to já Lukášu. Já jsem tu peňaženku Parmičovi zobral. Díky, že jsi to zachránil. A ne. Ještě tady máte Rostu, viď? Rostě je takový ochránce. Ne, říkám, včera tady byli... Rostě bude dobrý na družku, ne? Komu? Svámňáši. A to vydal kdo? Na oko. Ale jsem měl tady Liborovi 20 fotek. Tak to je mezi váma. Počkaj. No. Vytáhl má nožík. No jo, to on tahá, no jo. Tak jsem mu dal. Jo, to je mezi váma. Hele, tak se stavím od polku, jo? Nás prvíme tady kárky, je bingos! Co? Večer už budeme jinde bývat. Jo? Tak já si vás najdu. Já si vás najdu! Já asi tuším kde. A Monča bude taky s váma bývat, Monča? Jo, tak ona mi to řekne, jo? Jo? Chopi to? Nechopi to. Tak, já to teda přinesl Librosečkovi, že kotel byl v troubě, že už tam je láska. A pokud se Monča vrátí, a ani toto, ne, Librosovi to je jedno. Kdo neměl Monču, není herec. Hele, už tě mám tu píšťalku. Takže to jsem na to zvědavý, ten spray. Říkám, to udělám odpolkos. Rovnou se tady stavím, na sprayu ještě kárky. Lidé, já jsem takový debilní smích, sorry, ale já na to. Já se musím spát, počkej. Teď jak vylecela Monča.
Pojďte, jsi mokrá, tady je mokro. Jo, jak jsem teda ještě koupil? Pivo Robovi, koupil jsem ještě samozřejmě klasický Marušce Vajnos, takže já se tam ještě půjdu podívat, tam ještě přednesu. Ano, Robo také, to bychom se nalhávali, měl trošičku kocoura v troubě. A kdo ještě? Rosťo, ano, také. Carlos víme, kdo tam ještě byl. Ten Jura, to nevím. Myslíš, že toho foukat jako ze Švýcarska? Jako měnil kompás! Ježišmarjo! To měl ten přece. To je nějaký herec? Kdo to jde? Rocky? Na tom ne, na nožíku. Kdo to jde? Farmič? Ty jsi Farmič, kam jdeš? Spali jste tam? Spali jste v karavanu? Ne, vy to máte dovolený. Jsme to pohlídali. Vy to máte dovolený, v pohodě. Máte dovolený, hele. To Libor mě poprosil, abych přemluvil Manču. No tak to bych zkusit, no. Teď se tam ale... My jsme tam s Klárkou. Jo, můžete tam být. Jdu se zkusit, já miluji se s Carlosem. Teď šli spolu za ruce. A měli spolu sex. Večer. A běžte zkusit. Já vím, ale tak běžte zkusit, jo? Jo, běžte zkusit, kámo. Nebo já jdu s tebou, počkej. Já jdu s tebou. Já ti pak dám ještě vajnos, mám v autě. Já jdu s tebou ti pomoct. Jo, ty jsi hodný chlapec. Miluje, jo? Stále miluje? To je láska. Já jsem to tušil, je to láska. Co jsem takovou pišťálku, ty vole, podívej se na to. Jinak vy tam můžete být v tom karavanu v klidu. S Klárkou. Ne, teď jenom jsme to pohlídali teďka přes. Už tam jen nepůjde. Klidně tam buďte vy. Lepší, než aby tam byl nějaký ten tycák a tady ty víš, Luky. Buďte tam vy, buďte tam vy. Spolu se dobře, ne? Lepší než nějakým tady, nějaký víš, kravině. Vidíme, že se už mě to píská, to jsem včera dostal, vidíš to? Bo já s tebou mám radost, ale... já mám radost, takových kravin. No jo, a my se hrozně milují, tak já nevím, no. Už vrečel, viď? Liboroseček už vrečí, no. No, Liboroseček maličký. No ne, jakože... No takhle jsem to chtěl říct. Ne, jakože bylo doslova vrečí, ale je takový z toho, viď? Jirka tam nebyl? Neukázal se tam Jirka? Ne. Autobusák? Ne, jestli tam nikdo nebyl, jsme tam nebyl? Nemyslí. Nedobrý, že tam aspoň pohlídáš. Něco říkal Karol, že jsem chtěl říct nebo někomu peněženku včera? Ne. Protože oni na ně nalítávali feťáci a chtěli mu ho okrást. Já jsem mu to... Ten Luky? S toutou? Já jsem mu tu peněženku vzal. Jo takhle, perfektní. Pohlídat, jo takhle. Aby mu to nevzali. Tak co tě chválím, dostaneš vajnost. Já bych ho neokradl. Jo, dostaneš vajnost. Já nejsem mrtka. Dostaneš vajnost, tak jdeme to přemlouvat. Bude svadební to. Jo. Asi hodný, víš, že takhle jdeš. Fakt to jako se, to se cení. Ty jsi tě poprosil, viď? Tak. Myslím to na nějaký... To... Jo, máš nějakou tu? Hele, jak jsi zkoušel předtím tohle, ne? Kost to balil, Jarču. No jak jsme dělali takovou srandu, ne? Jo, tak počkej, teď uvidíme tvůj herecký potenciál. Tak ještě jsme tady zpátky. Parmižde v dobré víře. Tak já jsem ho potkal a teď poslouchejte, co má na srdíčku. To on si to řekne sám. Parmiž, ty vole. Tak, něco má na srdíčku, tak on si to řekne sám, jo? To není z mé hlavy. Tak. Parmič, víš, že za váma něco chce, někomu něco říct. No. Tak. A je to tvoje. Čau. Hele. Čau. Je to tvoje, Parmič. Tak. Čau. Hele, je to, tak. Co teď? Počkej, dej to jenom na někoho stíš to rádio, maminko. To je něčku. A to je jedno. To je rozhodnutě. To je nahově. On ho poprosil, víš, takže on akorát čeho, on ho poprosil. On poprosil, abych ty... Parmič, promíš. Ne, on ho poprosil, nebylo tak on čel. To je rozhodnutě. Ne, on to myslí dobře, on to myslí dobře, víš. Já jsem jenom poprosil, zkusit přemluvit, to je všechno. Jo, on ho mlátí, on ho bije. Nechce, a psychicky utýra. Co? Dorazil ten karavan. No, Luky s tou ta... Parma. Teď oni se přiznali, no. Aleši, no? Ona se vrátila sem, protože to ne, dost já jsem rád. Dobrý, já jsem, dobrý, já jsem přišel. Liberozo, poprosil, ty jsi ho potkal na cestě, tak on si šel v dobrý víře, on nešel ve kvůli vezdí. Jasně, tam dneska přespali. Jo, já jsem říkal, tam chrápu v tom karavanu, to už je jedno. Ale Liborovi je smutno, jo.
Nezajímá. Dobrý, tak jdeme parmič. Jo, ale zkusil jsi to, jsi hodný, dostaneš fajnost. Tak pojď. Tak je bingos, má reži. Jo, čus, čus Carlos. Kocor v troubě. Bude zase? Dneska se nedělá. A jo? A já jdu do práce večer. No, no. Tak se to uží. Děkuju. Ty zase děláš. No furt, stejně. Stejně ještě obkládám. Furt, výjezdovka. Tak jdeme k farmič? Jo? Ne, počkej, já mu dám to. Šetři, já mu dám, pojď, já ti dám od sebe. Nech jim to tady. No, já mu dám od sebe. No, až vám tady nebere. No. Tak, vidíš to? Karlosek se o tebe postará líp, víš, Karlosek? Karlosek, válím tě. Čeho se budu... Ale on to, on to myslel dobře, když ho poprosil, víš co? Čeho se budu do fanoušky, vole? Jo? Pojďte mi se s tebou? No, jste šli kolem Alberta, ne? S Tomášem, ne, jak kecáme, ne? Jo. No. Dobrý, má pocem, bej, co je? Foto. Bej, protože jo, o tohle šipám, ne? No, ty mě znáš, Jirka, ne, mám, no, vím, mám, no. Vondělák, mám, no. Známý herec. Pojď, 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 vole, tak hned, fotka, tohle to si až podělali. To vkůr, dal jsme stovku dali. No, tak dali něco. No, veď, jo, jo, tak, perfektní, tak. Už jste se udobřili, jo, tak jdeme, chlapi. Jdeme, jdeme, jo. Čos, ano, mám tě rada. Mám tě rada. Mackouško, tady se odpoledne, jo, čau. Pojď, pan Mič, já ti dám to, neberím vajno, já ti dám. Tak, kárce asi nebudem dávat, ne? Vajnost. No ne, protože jsi říkal, že jich chceš uchránit, aby nepila, víš? Proto ti to říkám. Může jako jo? Ty vole. Já vím, ale že víš, je to tvoje láska, takže ty chceš pro ní dobro, ne? No ale to nejde. Nejde, viď? Nejde. Nejde. Já vím, no, ale že to nejde, viď? Parmič, ty jo, ty jsi chudák. Snažil jsem se dlouho, dva roky se o to snažil. Ono, ona nechce, no. Tam je nejhorší, že? Je osobní věc. Ona nechce, no. Když člověk nechce víc, tak si nikdo nehne. Ano! Co? Jo, já to mám ještě faktor. Jo? Tak, viděli jste výbosové? Rybor se říká. Mlsně jíš. Prosil Parmiče, běž za mojí láskou. Takže je to úplně klasický, může udělat Monča cokoliv, bude mít tady kocur v trubě, cokoliv, ale prostě vždycky, every day, every, vole, full time, vždycky vezme zpět. Ba naopak jí ještě bude prosit na klonu, aby ona tam šla. Myslím si ale, že až dojdu Carlosovi vole, tak dojde Monče i lav. Tak jdeš, Parmič! Tak už si tam všichni jsou kámoši, víš co? To je takový flibrikulos, kámoši, mlácečky, monokly, že jo. Pokud se to nehlásí, jako to chtěl samozřejmě hlásit Maruška na policii, beru moci, ošetřoval se tak, jako tohle je kravina řešit, že jo, ale... Pojď, Parmič! Já musím ještě za my wife. Tři voní myslí v trávě. Zajímavé, že krásně voní. Tak. Takže hledám tomu Parmičovi. Librosečkovi a dám. Jídlo. A uvidím, jestli bude něco chtít. Však mu dám tabák a... Tak. Klárka už taky vzhůru? Už taky vzhůru? Klárka už taky vzhůru? Jo. Kolik jsi vstával? Já jsem vstával ve 4.30, kámo. Já už jsem byl běhat, víš? 4.30 jsem vstával. Já jsem tak 3 hodinky jsem vstával, 4 hodinky. Jo. Jsem večer musel ještě letět pro vohy na závodák. Protože já jsem vstal vohy. No. To je odsmolný, ne? Aha. A protože jsme neměli chci si zapálit. No. A tak ty si byl jako spochodní, si běžel pro oheň. My nemáme baterku, tak jsem... Ale Liboros má takovou tam, svítilnu. Má i takovou tu svítilnu Liboros, tak jsem kupoval včera. Takovou... Jo, je tam. Nesebral mu to ten Luky mu to nesebral? Ne, je to jo? Tam. Jo. Svítilna, jak jsem mu koupil. Jo. To by bylo škoda, víš, to by bylo docela drahá, tyjo. Hele, míš, podívej se, míš.
Zachráníme ho v míždě. Zachráníme si někdy v míždě. Já nechci rozšlápnout, víš? Já jsem takový, víš, amara zvířátka. Proč bychom ho zabíjeli v míždě, víš? Ať si to jeleze. To jsem ještě neviděl nikdy v životě, víš? Nikoho zachrání v míždě. Pár, víš, myslíme, my jsme spolu nějaký trénink, trénalost zase. To byla sranda, ne, jak jsme cvičili. Pamatáš si, jak jsme cvičili tady? Tak jsme nějakou tu srandu jsme dělali. Tyba prdel, ty vole. Tak, pivo své, kdo chce vidět, co na to řekne? Libor, tak si to další díl. Sič, debingos.